Ta, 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 ta. A je nás oddále. Berte se. Berete se. Dudlíku první a Dudlíku druhý. Počkej, Tak ale se- my nejsme, jo, tak- nejsme. Tak odsouhlasíte. My nejsme lesby, jo, to hlavně ne. Odsouhlasíte. Váš. Paní Dudlíku první můžete říct ano. Ano. Pane Dudlíku druhý můžete říct ano. Ne. Ne. Dělej. Ne. Ne. Tam ti dělá, už jsme se vzali. Tak je to. Jestli to, jo, čuko. Tu. Raz, dva, tři. Si to přidli. Dobrý, já to umím teda sama. Tak tady pánové si stavěj. Janíčku. No mami. Nahoru. Tak pánové si takhle pracujou, chápete? Já. Já jsem Dudík číslo 1. Hele, to jede, koukej, mami, to jede. Koukej. Ono to jede na dolu. Jo, ono to jede. Ono to jede. Ty vole. A máme můžu tam jít taky. Pánové, pracuju, já jdi tam. Já tě chci neslyšet. Také hadu. Jeď dolů. Dělej. Jeď dolů. Pojď naše zasky, jo? Já si rozepnu tašku a koukal ti mobil. Koukal ti mobil, my jsme si to dali.